Známou zahradní rostlinou z čeledi a marilkovitých je pažitka a pobřežní nebo šnitlík. A tady ji máme pomalinku v květu a nebo v hořící květenství, abych byl přesný. A podobně jako příbuzné cibule, česnek a tak dále, a obsahuje celou řadu významných látek, vitaminů, minerálů a i sirné silice, které jsou zodpovědné za poměrně, poměrně štiplavou chůdí u vůni právě, právě třeba česneku, cibule a tak dále. Takže Velmi, velmi významný zástupce, který je hojně používán v české v zahraniční kuchyni.